Pamatuj. Vstoupil jsi do nejdůležitějšího období svého života, do začátku svého mužného dospívání. Jsi v nejkrásnějším rozkvětu svého mládí. Nedej Bůh, aby mráz špatnosti spálil květ tvého čistého a krásného mladého mužství. Jen tehdy budeš šťasten ve svém mládí i v budoucím životě, když květ svého mládí zachováš čistý a neporušený. Jen zbožné a čisté mládí je šťastné, radostné, dává záruku šťastné budoucnosti i věčnosti a je krásnou nadějí církve i vlasti. Jací jste vy, mladí, takový u nás bude lid v církvi a takový bude i národ. Ať přijdeš kamkoliv, v kterémkoliv stavu a povolání, vždy si zachovej své největší bohatství, milost posvěcující, katolickou víru a mravní čistotu. Tato knížka ti dává odpověď na nejdůležitější otázky tvého mladého mužství a tvého budoucího života. Tím ukazuje cestu tvého štěstí životního a věčného. Když jsi šel dosud cestou správnou, kéž jsou ti tyto řádky povzbuzením, abys vytrval a ničím a nikým se nenechal strhnout na cestu špatnou. Těm, kteří jsou bezradní, snad bloudí, anebo snad již poklesli, podává tato knížka pomocnou ruku k záchraně, aby dali vše do pořádku, aby smazali slzami lítosti a krví Páně skvrny na své minulosti a začali také zpívat vítěznou píseň čistého, krásného mládí pro své štěstí osobní, pro krásnou budoucnost církve a celého národa. Nestačí však správnou cestu jen znát, také musíš tou cestou jít. K tomu ovšem potřebuješ síly, neboť následkem hříchu dědičného srdce lidské se kloní od mladosti k zlému. 1. Mojžíšova 8:21. Tuto potřebnou sílu ti nedá žádný člověk, ani otec, ani matka, ani nejlepší kamarád, kterému se důvěrně se vším svěřuješ, nýbrž všemohoucí a dobrotivý Bůh. Pevně si proto umiň, za prvé, ani jeden den bez modlitby, za druhé, ani jednu neděli bez mše svaté, za třetí, ani jeden měsíc bez svaté zpovědi a svatého přijímání. Denně vykonej dobrý skutek a něco si odepři z lásky ke Kristu. Chraň se všeho, co je tvé duši a tvému tělu nebezpečné. Denně se pomodli ráno a večer vroucí zdrávas, aby ti Panna Maria pomáhala vždy zachovat milost posvěcující, katolickou víru a neporušenou mravní čistotu. K tomu přidávej podle možnosti alespoň 10 svatého růžence. Častěji během dne si říkej střelnou modlitbu, například Maria, pomocnice křesťanů, oroduj za nás. Neposkvrněné srdce Panny Marie, tobě zasvěcují srdce svoje. Pane Ježíši, jen tobě patří moje mládí. Nejsvětější srdce Ježíšovo, miluji tě. Nejsvětější srdce Ježíšovo, přijď království tvé. Nejsvětější srdce Ježíšovo, ochraňuj naše rodiny. Svatý Don Bosco, oroduj za nás. Hříchu nedotýkej se mne, jsem Boží. Každý večer vzpomeň také na svou smrt, zpytuj svědomí, vzpomeň, co z dobrého vykonal, co jsi z lásky ke Kristu odepřel a vzbuď dokonalou lítost nad hříchy s dobrým předsevzetím pro příští den. K tomu přidej ještě prosbu. Svatý Josefe, vypros mi šťastnou hodinku smrti. Vesnický hoch se přihlásil na plachetní loď do učení. Když vstoupil na loď, byl stísněn nad množstvím jemu neznámých přístrojů a lan. Kapitán to spozoroval a tu se ho zeptal. Umíš aspoň šplhat? O, to umím dobře. Nuže, vylez na hlavní stožár. Hoch tam byl v malé chvíli. Ale tam si začal uvědomovat, jak se loď kymácí. Stožár dělal hrozivé výkyvy a před zrakem hochovým se otvíraly ve vlnách hrůzy plné propasti. Křičel úzkostí a strachem. Kapitán na něj zavolal. Nedívej se dolů, vzhůru se dívej a nespadneš. Hoch poslechl a díval se jen nahoru k obloze. Závrať a úzkost zmizela, pozbyl strachu. I ty ses dostal na rozbouřené moře, do bouřlivého období svého mužného dospívání.
Nedívej se do spodních vírů, do tůní a rozpěněných vln pokušení, do vlnobytí svízelů ještě ohrožují. Vzhůru se dívej, k Otci nebeskému, modlitbou jej vzívej. On bude tvou silou, zachováš si jas a klid ve své duši a jistě zvítězíš. Tvé životní heslo budíš. Vždy s čistou duší, s radostnou tváří a s dobrým srdcem.